A mistře. Mistře. Já jsem takový průřez našich vín. Klasika večerka kabinetu 08 jsme udělali po buláčů. Jora je ta, že to je severní strana, je to teda Perná Vistoňsko, 25% vápna v půdě a je fresh, hodně fresh, bohužel teďka hodně brzo na lahvi. No, ale přestože včera se lahovala, tak dá se stále pít. Jo. Je teda v kabinetu na večerku, i když to je skvělá odrůda, která rychle bourává kyselinu jablečnou v roznu, díky tomu, že to je severní strana, 6,8 kyselin, což je bomba. Má samozřejmě lehký pití, ale zase večerka, krásná minerální. Jo. Vpravdu fresh. Jo. Říkám, když pokud budete konzumovat... Večerky tak... je vždycky málo. Jo, to jsem rád. Vlaša, pracovní etiketa, je polosladký teda, má 16 gramů zbytkového cukru. Je to pravá klenicka, minulý rok pravá klenicka vyhrála Valtice, ale to známou cepsuli, protože byla den po nalahováním, dávali jsme ho tam, ale teďka jsem se dozvěděl, tak je šampionem Van Parade Poisdor. Už se to trošku ustálilo, takže ten Vlašák. Samozřejmě zase, je to Perná, klasika, je to prvá strana, když jedete z Perné do Kletnice. Parada je ta, že to je jižní i trošku severní svah. No. Samozřejmě postupně pomalá fyziologická vyzrálost, takže aromatika tam je nabušená, většinou vždycky to spadne do takových těch grapefruitových tónů. A zase v chuti minerál. Frankovka rosečko, s Frankovkou se nám velice dobře pracuje, minulý rok jsme teda nedělali, ale jakož nechceme dělat červené vína, tak jsme ho taky do rosečka. Je to taková klasická polosladká standardní malinovka, jak říkám. Maliny jak ve vůni, tak i chuti. A to je finální etiketa, to je finální čeru. Etiketa, ano, to je finál. A kounice? Kounice, ano, Frankovky s kounice jsou nejlepší. Přesně. Máme tam jeden hektár, když je to hodně náročné finančně, protože ty přejezdy do kounic, co se týče i postříků, i samozřejmě zelených prací a všeho. A říkám, je to prestiž mít kounici Frankovky. Kivé premium, kivečko jsme dělali ve výběru z hroznu, je taky polosladké teda. Je to směs dvou odrůd, Sauvignonu a Riesling rýnského. Sauvignon je tam kvůli aromatice, Riesling rýnský kvůli tělu a kyselině. To jo. Boží muka. No a toto je moje srdeční záležitost. A boží muka, jaká město? Perná. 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 Perná, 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 kounice Perná. Boží muka Perná taky. Jo. Riesling rýnský pozdní sběr, jak jsem říkal, to je moje srdeční záležitost, bohužel už je vyprodaný, ale možná nějakou stovku lahví bych tam ještě našel. Jelikož můj klub je ročník 2008, tak jsem si dvě sklávy zárkoval. Je to takový neobyčejný Riesling rýnský. Po rokvašení jsem ho stočil z těch hrubých kalů. Dal jsem ho do tanku nerezového samozřejmě, musí být tank doplná, zasřížil jsem ho na stovku, takže na sto volné, dával jsem mu totální hajas. Samozřejmě s tím, že ho budu na těch jemných kalech míchat delší dobu. No, po té době prostě krásně nazrál, ty jemné kaly tam udělali určitou aromatiku, není tam primární, ale sekundární aromatika, takže není tak dominantní v té aromatice, ale krásně slaný minerální, opravdu, když si otevřete, nech toho hodinku dýchnout a v té vůni ucítíte, já tomu říkám Jadran, chorvatský Jadran. No. Opravdu je to taková ta písečná vůně, občas když v létě, sem táhnou ty větry od Jadranu, tak opravdu i tady na Moravě se dá cítit ta sůl nebo ten vzduch, ten mořský vzduch. Ne až tak silně, jak třeba přímo u moře, ale opravdu se to dá cítit. Ale je to 0,8. No. Samozřejmě byl lahovaný letos. No. Díky tomu, že se pracovalo rok s jemnýma karicíma částicema. No. 0,9 byla hodně polyfenolová, takže jsem mu nedělal tak a počítám s tím, že 0,10 tak udělám. Ve dřevu přímo. Jo. Takže to je stát. No a toto sušíme mladější. Kromě jednoho teda. Toto se doprodává. Hlavní zelený mám jenom z Vistoňska. Proto jsme tady dělali na Ořechovce ve výběru z hroznů. Tady zprava jsou to většinou suché vína, kabinetní Millerka z Tyrolu, jestli znáte trať Tyrol, tady na vrchu. Zase opět velice dobrá trať tady na ty skorejší odrůdy z toho důvodu, že má vyšší nadmořskou výšku, nadmořská výška je tam něco kolem 320 až 340 metrů nad mořem. Tam je Tanzberg, že? Tam je Tanzberg, ano.
A zase výhoda ta, že u Millerky vypadává opět kyselina jablečná v konečné fázi zrání. U té Millerky je 6,2 kyselin, což je super na Millerku. Zase působí fresh, je taková hodně nabušená. No a samozřejmě díky tu rodu a díky tomu, že to jsou staré hlavy, tak taktéž i minerální. Jak staré? Toto je 68. rok výsadba. Takže já říkám komunistická Millerka ještě. Samozřejmě vyhrála v kategorii na juvenále a byla zlatá na Vantice a teďka. No. Dřív byla jako první na láhvi. No. Jo. V určité době lahování potřebují čas. No. Já říkám měsíc, měsíc až půl. No. Hrdinské zelené pozdní sběr. Věstojinsko. Tam, jak máme vlastně tu večerku, tak tam máme i hrdinské zelené. To je zvláštní, že to je Věstojinsko. Jako... Je to severní strana. Super, co je teda, tak u té večerky, protože má tenkou šlubku, tak chytá strašně rychle botrytýru, z toho důvodu můžeme pracovat s botrytýrou, ale já u toho Verklinu nechci botrytýru, takže ho sklízeme poměrně brzy. A nevím, jak je to možné, dá se říct, že Verklin je o trošku pozdější, jak ta večerka, vždycky jsou tam o 5 do 6 stupňů rozdílné cukernatosti. Pozoroval jsem to i u ročníku 2008, i teďka u ročníku 2009, což třeba nevadí. Šardonka pozdní sběr, Liščí vrch, patří mezi nejextraktivnější vína ročníku 2009, má 26 extrakt, takže je plná. No a samozřejmě zajímavá tím, že Liščák, ať je to Chardonnay, Vlašák nebo Sauvignon, kterákoliv odrůda, tak vždycky při tom kvasu, já říkám, voní Liščí moči. Z toho možná důvodu Liščí vrch, ale hlavně Liščí vrch z toho důvodu, že tam žijou lišky, tam spoustu lišek. No a samozřejmě ta liščankovina jde potom i cítit v těch hotových vínech. No, ten charakter té liščiny tam opravdu je. No a Riesling rýnský, ten je polosladký. Purmice, je to poměrně mladá vinice, ale myslím si, že svůj takový ten charakter dostane až po dvou, po třech letech. No, je tam úzký spon, je tam 1,80 m na 80 m, takže ty sazenice nebo ty kořeny, ta kořenová soustava se tlačí do země. No a díky tomu, že to je druhým rokem plodící, tak není až tak minerální, ale přesto díky nadmořské výšce a svahovitosti ten Riesling je opravdu špičkový, je top. No, jsou to sazenice teda dovezené z Rheingau. Není to klasický Riesling rýnský, který koupíte u nás, takové ty merunkáče, je tam něco trošku navíc. Riesling vlašský výběr z hodnou zimní vrch. Tady mě pouze mrzí, že tam nebylo tolik botrytýry, kolik jsem chtěl. Na zimním vrchu 0,9 bohužel byla hodně bez botrytýry, ale samozřejmě opět je tam takový ten projekt těch refruitových tónů. A je dosuchá nebo? A je polosladký. Patří mezi nejsladší vína. Aha. Mezi nejsladší vína a vinařství Volnáří. To jsem se zeptala teda. Mám 56 gramů zbytku cukru. A tady máte takovou nějakou chuťovku, jenom velzínské zelené pozdní sběr, ten je taky polosladký, ten má 26 gramů zbytkového cukru. Mm-hmm. Víceméně ten se doprodává. Jo. Nevím, myslím, bohužel ne na všechny vína zatím neobjednáváme nálepky, protože nemáme zapotřebí zatím teda. Doufám, že nebudeme mít. Někdy opravdu gastro si žádá jako ty vína bez... Medaile, ano. Gastro si žádá opravdu, aby tam ty nálepky nebyly. Jo. Říkají, že to žádáme, aby byly... Aspoň jedna lahev vyfocená. Jasné, to není problém. Tam jde v podstatě o to, že opravdu ta etiketa potom, když se někde podává, tak trošku ruš ten... Je to tam jako rušivý element, no. Oproti ročníku 2008 opravdu všechny nálepky kupovali, tak třeba některé vina měly 8-9 nálepek.